Den první. Všichni se dobře baví. První, kdo šel spát, byl... Kdo? První šel spát Máňa, protože neumí pít slivovici. Následoval Malej Šťávy, protože je ještě malej. Teď to vypadá, že se chystá jít spát Pája, která se šla umýt celá. Ta je v koupelně. Myslím si, že Juhy půjde za ní brzo. Ne, nejdu spát. Dobře, nejde. A jak to bude dál, uvidíme. Teď jsme dole ve vinárně a píčujeme. Jsem tam já, Bláža, Verča, Myči a Johy. Teda. No a to je tak všechno. Zítra bychom rádi strávili den zevlováním, válením se a večer bychom pak chtěli jet na lyže. Ne, neseklo se to, to byl for. Tak čau. Čau. Myčane, až tohleto budeš sledovat. Já nevím, no. Žádný poselství mi nenapadá, tak čau, jo?